Dobré ráno. Teď je nějakých 9 hodin a já už jsem 3 hodiny vzhůru, ale teprve teď jdu snídat. A musím se pochlubit, protože nějak jsem se probudila prostě kolem 6. A tak jsem si řekla, když nemůžeš spát, tak něco dělej. No a mám už sestříhaný vlog na zítra, takže dneska už mám jenom hodně práce. Ne, já se na to vlastně těším. Dneska určitě budu péct, budu vyrábět andělky, možná do toho ještě něco dalšího, ale to už teď nedělám zbytečný ambice, ale hlavně odpoledne jdeme s holkama na punč. A protože už se bude stmívat, tak vám chci trošku natočit ty naše krásně osvícené Budějce. Můj dnešní den začíná tvořením. Jo, chtěla jsem i péct, ale pečení na chvilinku odsouvám, protože zase říkám, že když si už teď udělám ty dárky, tak pak budu mít klídeček až do 4 hodin péct a dělat něco v kuchyni. Tak pojďte se mnou, já vás vezmu k výrobě takových dárečků andělských obrázků. Moje andělky už jste mohli vidět, jak vyrábím v létě pro své kamarádky. To vám tady dám odkaz, pokud na to nezapomenu. Doufám, že ne, když tak mi to připomeňte. Já někdy říkám vždycky, že tam dám odkaz a pak na to zapomenu. Ale teď si to uděláme v trošku menším, takovým ještě jednodušejším, nebo možná složitějším, netuším. Pokud jste neviděli včerejší vlog, tak jenom připomínám, že křídla jsem dělala z té domácí samotvrdky a schly takhle na tom rámečku. To proto, aby, když ho teď ten rámeček vybalím, tak aby tam vlastně drželi, protože znáte to. Kdyby tam byly rovně, já tady mám jedny odlitý ze sádry, tak by vlastně, vidíte, nemohla jsem je přilepit. A teď tyhle ty tam nádherně vlastně držej. Tak mám tu obráz, rámečky, a taky bychom je mohli natřít. Já jsem si říkala, že je nechám přírodní. Potřebuju pak ještě nějaký papír dovnitř. Já tu mám spoustu, a takhle ukážu, spoustu takovýchhle různých krásných papírů, takže to pak určitě něco vyberu. Takže tohle teď nebudu řešit, to bude až poslední fáze. Teď to všechno budu dělat přímo na tom, nebo si to odměřovat. Tak, včera jsem ještě dělala hlavičky, ale koukněte, popraskaly, to se mi nelíbí. Prostě tady ta samotvrdka je naspíš na ty hubenější tvary. Jo, třeba tyhle hvězdičky jsou krásné, ty určitě využiju. Takže jsem vytáhla svý oblíbený dřevěný korál. Tohle je moc velká hlava. Když to vezmete k poměru křídlům ke všemu, tak by byla brutální. Takový nevyvážený by to bylo. Tady ty korálky mají sice velkou díru, ale mě to nevadí, protože já tou dírou můžu prostrčit ty vlasy. A myslím, že když takhle dám poměr křídla a hlava, tak je to dobré. Bude taková něžná. Jo? Udělám ji prostě malou, něžnou. Tak já jdu na to. Jo, ještě kdybyste chtěli vědět, křídla jsem mačkala do této formičky. Tu mi dala moje švagrová Lucka a tuším, že ji má z AliExpressu. Tak když si zadáte anglicky křídla forma silikon, tak vám určitě něco vyjde. Tak a já jdu vlastně se rozhodnout, jestli ty andělky, a já si zase udělám růžovovlasí, protože jsou ode mě a měly by být jako já. Jinak tohle to jsou makrame příze. Takže vlasy budou mít růžový a tělo můžou být bílý nebo šedý. Asi bílý. Je to vánoční a ten papír dozadu pak dám tmavej, aby vynikly. Jo, takhle jednoduše to udělám. První, co si udělám, tak si namotám vlastně ty vlasy. Měla by to být, jo, takhle pak budu zavazovat, takže musím si určit tu nějakou velikost. Mohla bych možná použít ten rámeček, ať mám u všech víl stejný. Takže pokud to udělám takhle, tak potom budou takhle dlouhé. To myslím úplně stačí. Takže budu si to i odpočítávat, abych to vlastně potom měla stejný, když budu dělat dvě. Takže jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý, po pátý. Já myslím, že to bude stačit pět, jo. Kdyby ne, tak tam přidám a tu další udělám víc. Ale já mám vlastně
2, 4, 5 z téhle strany a tady z té strany ještě dodělám pátou, takže dohromady jich je 10, to je podle mě fakt hodně. Tak teď nějaké nůžky. Tak tohle teda zrovna nestříhají dobře, tak nějaké jiné si vyndám, ještě, že jich mám tolik. A tohle by mohly. Tak, mám naměřeno, teď se to takhle sešoupnu z toho rámečku. Jo, to bude stačit. Teď si z jedný tý, ještě ustřihnu jeden kousek. No ty tohle taky nestříhaj. Bože, já mám určitě v taškách loskutáka, dobrý. Ještě nevybalených, dobrý mušky, tak já si půjdu pro ně. Tady si rozmotám, abych měla provázek, protože abych ta pěšinka neměla jinou barvu, takže si tady rozmotám takový hubenější a tím to uvážu ve středu a jdu si pro ty nový nůžky. Tak nůžky už jsem vyměnila, nejsou ta nový, jsou tam prostě jiný. Teď si to tak budu snažit uprostřed svázat. Porovnám, jo, asi to mám uprostřed. A ještě jednou pořádně svážu, no, aby to opravdu drželo. Jo, můžete to svázat jakýmkoliv provázkem, ale potom ta andělka by tady na hlavě měla jinou barvu pěšinky a to by nebylo hezké. Takže takhle. A takhle. Takže máme vlasy. Ještě si je zkusíme do toho korálku, jak to bude vypadat. Jo, teď vlastně do toho korálku takhle protáhnu. Aha, je to roztřepené. Jo, neleze to. Tak něčím to musím postrčit. Mám tady něco. Tak. Jo, a tohle to budou teda vlasy. Takhle budeme mít andělku. Myslím, že je to dobrý. A tak jdu dělat tělo. Takže vlasy máme a pak ještě rozstříhám, rozčešu, ale připraveno mám. No teď je dobrý si to tady jako položit, aby se vám tam vešlo, tak si odhadnout vlastně to dílku toho těla. Já myslím, že víc než tohle to nebude. Takže zase potřebuji dvojnásobek. Já možná zkusím, jestli by to nestačilo stejný jako ty vlasy. Nebo trošku delší než ty vlasy. Takže pokud teď jsem motala takhle, tak teď budu motat takhle na tom rámečku. Jo. Ono to nějak vyjde, když tak to pak zastřihnu. A řekli jsme si, že udělám bílý, takže bílý. Budou určitě hustší než tohle. Tohle by byly řídký šaty. Takže teď jsem motala 5, takže teď udělám třeba 8 nebo 10. Takže úplně stejně namotám a neutahuju, aby to mohla sundat. 3, 4, no prostě tak. Já jsem si nakonec uvědomila, že tohle je slabší příze, takže jich mám 12 těch námotků a doufám, že nebude to málo. Takže 12, takže 24 dohromady, když to zase vemu, že to budu vázat na půl. Tak si to sundám. Říkala jsem, neutahujte a vidíte, stejně jsem to trošku utahla. Tak se mi to zaháklo. A mám připravený i na tělo. A teď to svážu vlastně všechno dohromady. Hned vám ukážu, jak. Tak, teď tyhle ty šňůrky protáhnu znovu. Já jsem to vyndala, protože jsem to fotila, takže znovu protáhnu tou dírkou. Dobře, že je velká, kdyby byla malá, tak bych musela vyndat nějaký hubený háček. Tak a teď uprostřed to tady takhle se rozdělám. A přivážu tam to tělo. Zase ho srovnám. Tak, mám úplně základ. Jsem si tady připravila ruce a nohy z tady té nerozmotávací příze. A využila jsem měření dílky zase toho rámečku. Budu dělat ještě jednu, tak abych to nemusela si zapisovat. Ruce jsou takhle, nohy jsou takhle. Když tam uděláte uzlíky, tak to myslím dostane tu správnou dílku.
Tak máme, už jdeme skoro do finále. Teď vlastně tady budu dělat tělo, ale ještě než to tělo, já tady můžu takhle otáčet, takhle to bude hezčí, ještě než to tělo vlastně zavážu, tady si můžu odstřihnout toto, tak tam vlepím tu jednu ruku, nebo jedny ruce, jdu si zapnout tavnou pistoli. To jsem zapomněla. Tak tavná pistole se rozžavila, teď už víme, že je rapid. To je taková narážka, jenomže jsem celou dobu někomu dlužila odpověď, co to je za tavnou pistoli a já jsem to měla zalepený a nevěděla jsem to. A pak jsem ji nemohla najít. Takže chvilku přidržíme. Tak. Takže máme už ručičky, vidíte, že jsou, myslím, akorát a já je pak ještě takhle budu dávat asi dopředu a něco budou držet. Myslím, že srdíčko. Teď musíme udělat pas. A to uděláme velice jednoduše. Pokud trošku děláte makramé nebo už jste někdy na mě koukali, tak tenhle uzlík znáte a on je fakt takový univerzální a skvělý. Tak já doufám, že to uvidíte. Zase jsem si vzala kousek tý rozmotaný, budem ti růžový pásek. Udělám si takhle očko. Tenhle jeden provázek kouká takhle dolů, ten konec. A teď začnu omotávat. Nesmím si to rozmotat. Jsem teď fakt jako zmatená, pořád teď o tom přemýšlím, jestli to nedělám blbě. Přitom je to taková základní věc, jo. Ale já nevím, jestli to máte taky, ale někdy prostě najednou mám takový výpadek. A nebo spíš pochybnosti, jestli vůbec to dělám dobře. A pak nevím, ale já myslím, že to dělám dobře. Jenom jsem si to blbě udělala, že nebude moc silný ten opasek, ale já myslím, že takhle úplně stačí. Když to takhle domotáte, tak tenhle ten koneček strčíte do toho očka. A tu druhou zatáhnete. A on se vám vlastně ten spoj schová. A je to krásně utažený. A to ještě tady trošku si to narovnám. No, tady jsem to měla popotahnout, než jsem utahovala, ale já myslím, že to srovnám. Jo, krásně ten spoj drží a vlastně ty přebyteční šňůrky můžete zastříhnout, nebo pokud si nejste jistý, že to vlastně bude třeba udrží, tak tam můžete dát i kousíček lepidla, nebo protože to bude ze zadu, tak klidně můžete dát malinko lepidla a máte úplnou jistotu, že to prostě bude držet. A zbytečky samozřejmě ustřihneme. A už se nám to rýsuje, už se nám rýsuje tato naše andělka. Tady jsem ještě za ten uzlík z té hlavičky zamačkala jakoby dovnitř, aby nebyl vidět. No, ještě to porovnám v tom rámečku, jestli opravdu ta veliká. Jo, to je krásný. Jako já jsem nechtěla, aby byla obrině. Nikdo nechce obrině, ani andělskou obrině. No a teďkon ještě si rozstřihnu, ne, to musím nafotit, páseček nafotíme a pak už začnu stříhat a rozčesávat a jdeme do finále, přátelé. Tak nafocenou, možná si říkáte, proč to pořád fotím, ale já každý týden píšu ten článek. A ono to není jen tak vycucat to každý týden z prstu, takže to musím vždycky naplánovat. Takže teď to rozstříhám, všechny ty spoje. A přemýšlím, kam jsem dala rozčesávací hřebínek, protože já jsem si koupila dokonce hřebínek na česání koček nebo psů. A tím to jde nádherně. Ono to jde i normálním, ale hůř. Ale třeba ho najdu. A když ne, tak vemu normální prostě. Takže rozstříhávám a začnu česat. A pak tam nesmím ještě pak tam ještě vlepím ty nohy, ty si tady musím připravit. No a nejsou krátký? Ne, nejsou. Oni tam musí být tak trošku vidět, ale ne moc. To bude dobré. Tak já jdu najít ten hřebínek. Přesně jak jsem předpokládala, ten originál, nebo ten psí jsem nenašla, ale tady to je můj hřeben, tady ještě jedna je neroztřížená. Jde to i tímhle, jasně. Jenom prostě tam tím to je takový jako rychlejší, anebo se mi zdá, že to je prostě jako jemněji rozčesaný. A tohle je dobrý. Jo, i ta sukínka je, myslím, akorát bohatá. Ještě uvidíme ty vlasy. Ještě jsem to natáčela, už si nepamatuju, kolik jsem stříhala. 5 a 12, myslím. Tady by to ještě šlo spočítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, jo.
Jo, vidíte, tady to, tímhle tím řebenem to trošku trvá. A zase ne tak o tolik dlouho. Tak mám to krásně rozčesený a půjdu jí zastřihnout. Tak nejsem moc dobrý kadeřník, tak doufám, že se mi to podaří zastřihnout nějak akurát rovně. Nebo spíš takhle trošku dokulatá. Asi jo, tady jedna nitečka. To samé vlásky, i když ty asi zastřihovat nemusím. Když nebudou v jedné linii, ale tak malinko, je malinko, ať je upravená. Jenom tak jako trošku tady zastřihnu ty, tady je jedna takový větší kupička přečnívající. Ale jinak to nechávám. Takže máme zastřiženo a teď už fakt jdeme do finále. Už to jenom celý zkompletujeme. Jo, tady mám srdíčko, jsem připravila, že bude držet, to nechám v přírodní barvě, protože mám tam i ten přírodní rámeček. Takže možná jenom nalepím tam mnou pistolí to srdíčko a vlepím ty nohy. Nějak zastavilo video, takže vůbec nevím, co jste viděli, ale uvažuju, jestli dát hvězdu na čo a uvažuju, jak ty křídla, ale určitě si teďko tady trošku zalepím ty vlasy dozadu na tu kuličku, aby drželi. A nedělala se jí taky pleš. Obličeje malovat určitě nebudu. Mně přijdou rozkošnější, když prostě jsou takový jako nedotažený, nedomalovaný, nedodělaný. A křídla budu lepit pod to takhle. Ta noha nevím, no. Asi tam být nemuseli. Jdu připravit ještě pozadí rámečku. Vybrat to pozadí bude těžký, jestli tam dát jednobarevný. Já tady mám ty stříbrný, vám chtěla ukázat tu hvězdu, jak se dělá. No, vidíte, že to vím. Buď to jednobarevný, tak to jsem si jak říká, že nemuselo být špatný. Jo, že by to bylo taky decentní. Nebo tohle, tyhle ty modrý jsou krásný. K tomu i dřevěnému rámečku mohlo jít. Takže to je jedna varianta. Pak mám různě dekorovaný. To nevím, jestli už by nebylo moc, i když taky to je něžný, ale jestli ty křídla pak tam nezaniknou. Asi ne. Tak jako, takže to je další variant, je spousta tady těch dekorovaných. Jsou tady i šedý, nebo takhle drobný písmenka. Nebo tmavej, a ten by byl taky pěkný, tak když sněží. Tohle je jeden favorit, sněžení. No a tady jsou podobný a další. Jo, tady nějakým, nebo takhle s vločkama. Nejhorší, když toho máte hodně. Takový úplně jemňonký vzorek. Ten taky je pěkný. A hodí se to i k tomu dřevěnému rámečku. No, tak teď, to teď bude velká výzva, co vyberu. To, ono se hodí skoro všechny. Tenhle ne, tenhle už se mi zdá moc tmavý, ale sklej. To je moc velký. To už je moc lesklý. Proužky ne. No, mám tu ještě jeden blok celý. Jinak ty kupuju v Alex, ne, ty Actionu. Jako i tohle by nebylo špatný. Tady jsou už pak moc takový, byly nějaký vášky, nebo takovýhle drobonký vzorečky. Ty drobonký vzorečky, ty vášky by nebyly špatný. Mají křídla taky. On tam moc to, ten papír nebude vidět, jo. Tak vášky jsou taky dobrý. Co ještě tady je? Tady jsou ještě jednou vášky. Tady jsou zase ty puntíky, křížečky. Ty puntičky jsou takový jako... Jo, to ještě tady ty jsou oboustranný, že si můžu vybírat. Ty křížky jsou taky pěkný, no. Bude tmavý tu pozadí, aby ta panenka vynikla. Velikost je velice jednoduše změřitelná, bude to tato velikost. A já myslím, že první mám vybranou ty křížky. A pak dám ty puntičky. Ať jsou každá trošku jiná, ale vlastně hodně stejný. Tak já si to jdu ustřihnout. Takže první je vybráno. Takže vybráno a teď úplné finále.
No tak já to jdu smontovat, už se docela těším, ještě takhle posunu, ať si to můžu dát blíž. Jo. A tady určitě nechávám i ten plexi, ono to bude tlustší a líp to tam bude držet. Tak teď je dobrý to nepřevrátit, aby to když tak mohlo stát i na stole. Naaranžovat si to tam všechno, no a nalepit. A vlastně je to hotový. Ty křídla nalepím dřív, než ji tam dám. Opravdu je takhle nalepím na zádička, ještě to takhle zkontroluji. Ježíš, to je hezký. Z toho mám radost. Ještě jak jsou prohnutý, tak to fakt vypadá úplně luxusně. Takže dáme tam trošku víc lepidla, než je nutný možná, ale ať tam hezky držej. No, ta je krásná, holky, mě se, holky, kluci, mě se to prostě líbí. Já chci říct, že jsem šikovná, trošku, jo. Wow. Já nevím, jestli to máte taky, ale já, když vyrábím dárky a daří se mi, tak z toho mám snad větší radost, než kdybych ten dárek od někoho já dostala. Takže takhle ještě naaranžuju. Dám jí tu hvězdu na čelo. Možná se vám ta hvězda zdá velká, ale mně přijde jako, že musí být trošku výrazná, protože když nemám ten obličej, tak tam něco je výraznýho, jo. Pistol jsem si zapojila do blbý zásuvky, takže teď jdu přes ruku, no celá já. Asi musím předělat. Se to vždycky neuvědomím. No, tak teď ji trošku dočešu a lepím ji tam celou a je to fakt hotový. Tu pistol si jdu předělat, že tady z té strany se to lepí úplně blbě. Když jsem ji upravila, tak tam ji jdu nalepit. A jako musím vám říct, že z ní mám velkou radost. Jenom si ji teď tady takhle jako, já vlastně ji budu lepit, přemýšlím. No asi jo, asi sem dám prostě lepidlo a tam ji tam takhle položím. A ty nohy tý druhý dělat nebudu. Šup. Jo, a vidíte, jak je dobře, že byly zvedlý ty konečky křídel? Že se mi tam krásně takhle vejde. A jako vlastně nevadí, když tam trošku se bude hýbat. Jo, ještě hlavu musím přilepit. To by bylo blbé. Hlava je nutná ještě přilepit. Aby se nám nekácela holka. Tady opravdu chvilku vydržte, až to lepidlo úplně vytuhne. Bočičku, já mám radost. Já mám radost, to je andělka krásná. A tím musím vyfotit a poslat Mirce do rozhlasu, protože jsme včera o nich mluvili a já jsem slíbila, že jak byla hotová, budou hotový, tak je pošlu. No a tu druhou už nebudu natáčet takhle, ale dám si to na vejšku, jenom si tam přefotím tu fotku s těma nohama, tam nebudou nohy. A natočím to jako reels, zrychlím to pak hodně, ale mám z ní fakt radost. Tak já už mám na dnešek obě panenky, ale přemýšlím, že ještě vyrobím další dvě pro Líbu a pro Simču, protože za Simčou jedu v úterý a Líba sem chodí na angličtinu, nevím kdy, ale vím, že když teď to mám takhle jako čerstvě v paži, tak každá další bude rychlejší a toho bych měla využít. Ale asi si jdu dát kávu a pak se do toho pustím. To už točit vůbec nebudu, pak vám ukážu všechny čtyři. Jako budou stejný. Nic novýho u mě nečekejte, když už jsem to teď tak jako hezky pojala. No a mám pocit, že zrovna tohle by mohl být pěkný kurzík u mě doma. Přijít si udělat takovouhle andělku s křídlama. No, musím nakoupit příze a pak to můžeme rozjet. Tak já finišu s těma dalšíma dvěma andělkama. Tady jsem vybrala láv papír a z druhé strany to byly ty vášky, tak to je stejný papír, jenom z každé strany jiný. Padá to sníh ze střechy, tak to vždycky se leknu nějaký rány. No a musím říct, že víte co, jak se říká, když si něco naplánuju,
tak Bůh se nahoře podle mě směje, že já si něco plánuju a nic. Já jsem teď chtěla až do 4 hodin fakt máknout na tom vánočním cukroví a tak. Něco udělám, ale představte si, moje kolegyně Mirka z rozhlasu mi zařídila autogramiádu nebo podepisování mých kuchařek tady v jednom velkým knihkupectví dneska ve 3. A dověděla jsem se to dneska v 11. No ale to nevadí, já to nějak stihnu určitě. Takže už tady jenom dolepuju tyhle ty andělky. Tady ještě dostanu další srdíčko. Tady mám to zlomené křídlo, ale jak jste viděli, to vůbec nevadí, protože já to tam nalepím na zádička a vůbec to nebude vidět. Čtyři sestry, které se každá rozletí trošku jiným směrem. Ještě vejš, to vidíte, takhle celý. Chvíli to bude Monča, tak já musím rychle ty dvě andělky dobalit. Tady jsem se vytiskla na každou takovej zase lísteček. Rychle to podepíšu. Doufám, že budu mít nějaký dvě takhle malé taštičky už hotový vyrobený, že nebudu se vyrábět, no to už bych nestihla, musím vzít to, co bude. Tak já jdu prohlídnout moje vyrobené taštičky, zabalím to, vyčíme. Ale jsou krásný. Samozřejmě ani jedna taštička nebyla tak akorát, takže opět moje pytlíky na pečivo, které už mnohokrát posloužily jako originální balení, nastupují. Aspoň tam bude ta andílka vidět, nebudu to muset rozbalovat na náměstí. Hold, je to takové provizorní balení. A všechno, co jsem upekla, to vám ukážu až zítra. To se sem prostě nevejde. Já jsem v Budějcích v Luxoru na Máji a jdu tady podepsat a napsat věnování do všech kuchařek. Já vám ještě pak ukážu, jaký to tady mají hezký, mají tu i výtvarku. A vy si sem teda pak pro ty knížky můžete zajít. Poslední knížka podepsaná a my jdeme vrátit do regálu. Takže kuchařky podepsané najdete tady a já vám ještě budu ukázat, jak tady mají výtvarku, protože jestli něco v Budějcích scháníte výtvarky, tak tady to třeba seženete. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.